Jdu do kabiny ocelářů, abych se zeptala Martina Růžičky, co o něm nevíte. Martine, kdyby si mohli vybrat nějakou superschopnost, jaká by to byla? To je těžká otázka a asi superschopnost, jelikož koukám na Harryho Pottera, tak Harryho Pottera a jeho kouzelnou hůlku. Co o tobě lidi neví? Co o mě lidi neví? To je taky pěkný. Asi to, že jsem docela hodně pověrčivý a mám rád své rituálky. Jakou celebritu bys chtěl mít v týmu a proč? Jakou celebritu a proč? Jo? Asi, jelikož jsem teď koukal na rugby, místo světa v rugby, tak tam byl hráč, který v týmu Jižní Afriky, který vyhrál, a byl to Faf de Klerk. A proč? Protože by se pro ten tým asi rozdal a je to silná osobnost. Pro ocelaře Třinec Barbora Mrusková.